Kvety v Kiary světě. Ahoj, Kitým Kiara, vítejte u dalšího dílu Kiary svět. Dneska budou otázky na tělo. Ráno vstanu, vyčistím si zuby a potom se obléknu. Jdu s čokom, vermím pejska, aby se večera a vykakala. Potom jdem pod nosek za to, že byla hodná holčička. Potom jdu do školy, veze mě mamka. Po škole mám kroužky, v úterý mám obvykle zpívání a ve středu natáčím díly. No a potom si dám veču. No a připravím si aktovku do školy, vykoupu se, vyčistím si zuby a jdu spát. Můj víkend vypadá tak, že ráno, když mám vystoupení, koncert, tak mě mamka musí tát z postele, ale doslova, mě se z postele nechce. No tak potom se jako připravím všechno, vyzvede mě moje manažerka Verča, potom jdeme na koncert, ještě vezmeme sebou tanečnice a po koncertě obvykle si lehnu na gauč u telky a usnu. Takže se potom musím koupat druhý den a obvykle usnu i v oblečení i se třpitkama. Obvykle dojedu do školy, když je 8.45 nebo až 8.50, připravím se na hodinu a v 9 hodin začínáme. Škola mi končí v 15.15, takže ve 15.45 a obvykle mám předměty angličtinu, španělštinu, matiku, češtinu, vlastivědu a potom třeba přírodovědu, to mám zrovna myslím v pondělí. A třeba v úterý mám dvě angličtiny a žádnou španělštinu, nebo tak něco, takže tak. Teďka do prosince jezdím lízátkové party s holkama Lollipops. No a vlastně program a kde a kdy to je a v kolik hodin můžete najít na Facebooku na mý stránce. No a potom ještě jedu v prosinci na mega show, ale potom už je to překvapení i pro mě. Jednou určitě. Vypadá to dobře, merch je ve výrobě a bude tam spoustu nových věcí, včetně oblečení. Tak to je tajemství, ale jestli chcete vědět přímo kdy, tak každý den kontrolujte můj YouTube kanál, jestli tam není náhodou daná premiéra. No jasněčka, že já. Ano, měla jsem hejt a vyrovnávám se s tím dobře, protože já to beru prakticky jako podporu. Mě to pomáhá a připravuje mě to, když budu mít třeba v příštích letech taky hejt, tak už jsem na to připravená a beru to s úsměvem. No jasněčka! Bude tam Kaja a Vamboláček, Eli, já, Loliny, no a všichni budeme mít ten greet. Já už jsem koncert s Benem a Matem měla, byl v Plzni. Ale kdo ví, třeba někdy bude další tový hvězdy. Streamy už jsou po každém koncertě. Mojí tanečnicí nebo tanečníkem se můžete stát tak, že pošlete video na můj instagramový profil a tam napíšete zprávu, kolik vám je let a jak se jmenujete. Ale pozor, berme holky, kluky z Prahy a okolí. Telefon, jídlo, hodně, hodně jídla plus pití, to se vlastně počítá jako jedno, protože se to stravuje. A plišáka, mýho nejoblíbenějšího plišáka, opi. Růže, čas růží. Pana, jsem 4. září. No, jako jak kdy, v restauraci je jim vidličkou, ale jinak, kdo jí hranolky vidličkou? Já pizzu nejím žádným příborem, vidličkou, říci, nože ničím, jenom si ji vlastně rozkrájím, ale já jim tak, aby mi to z toho nespadlo, tak si to vemu, zaroluju a jim to jako tortilu. Já se vlastně ničeho nebojím, nebo bojím. Bojím se smrti mý rodiny a sebe. A taky se bojím těch malinkých černých hadíků, co jsou v moři, protože když jsem na ně jednou šlapla, tak mi to vycucalo patu.
Jo, toho se hodně bojím a taky se bojím trošku žraloků, že se utočí na moji maminku. Já se nebojím žádného sportu a miluju fotbal. Potom miluju gymnastiku, balet, protože dělám balet v Národním divadle. No a taky miluju tenis. Miluju a ještě hip-hop mám strašně ráda. Mám ráda street dance a taky mám ráda no ten jeden sport, takový ten, jo, takový to umělecký, jak tam hodně jako takový ty věcičky, takový ty, víte, co myslíte, že? Jo, vyrazuj tanec. Já se naposledy plakala, když šla mým pejskovi o život, ale vážně, bylo to na život nebo na smrt. Chtěla jsem být toast, ale víc jsem asi chtěla být princeznou a herečkou a doteď mi zůstalo, že chci být Ariana Grande. Štěňátek, 100 milion čokoušku, to bylo tak, prosím, ale radši bych tam neskákala. Jo. Šli blondýny na zastávku a jedna měla číslo 2, měla nastoupit na autobus číslo 2, druhá měla číslo 7. No a přijel autobus číslo 27 a řekli, tak to můžeme jít spolu. No jasně, že jo. Takže můj rituál s jídlem je, že když si rozbalím třeba burger od Mekáče, že to takhle nádherně rozbalím a já si ho prostě přeskládám. Vím, že to zní divně, ale já nenávidím, že oni to vždycky tak nahážou a to prostě musí být precizní a musí to být úplně tipy-tipy, takže si to takhle nádherně přeskládám. Takhle úplně krásně. A já vždycky, když jím, tak prostě u toho musím mít něco zapít, třeba nějakou telku nebo tak něco, jinak prostě mi to jídlo nechutná. Takže takhle si to vždycky neskládám, takhle si to krásně vždycky přeskládám. Voilà. Tak já se dovedu od svým burgeru. A my se vidíme u dalšího dílu Kiary svět. Pa, pa! Vítej v Kiary světě.